Jeden kostelík, kde se pokazily varhany. I tak bychom mohli začít vyprávění o téměř pohádkovém příběhu, který se však skutečně stal a jemuž vděčíme za nejslavnější vánoční píseň všech dob, kterou nyní zaspíval pěvecký soubor Laudate. Je tomu bezmála 200 let, kdy se v malém rakouské vesničce Oberndorf zrodila tichá noc. Psal se 24. prosinec 1818, kdy se mladý farář Josef Mohr při psaní kázání na slavnostní mši dozvěděl od varhaníka a učitele France Grubera špatnou zprávu, že varhaní měchy jsou děravé a zřejmě prokousané od myší. A tak hrozilo, že půlnoční mše bude bez hudby. Jenže jaká pak by to byla půlnoční bez hudby? Farář naštěstí přišel s možným řešením. Vzpomněl si, že má již nějakou dobu v šuplíku napsanou báseň oslavující narození Spasitele. Požádal Grubera, aby k ní složil nějakou pěknou a jednoduchou melodii pro půlnoční mši, kterou by bylo možné zahrát na kytaru. Gruber nelenil a velice rychle složil. S mrazivým podvečerem spěchal s hotovou, tichou nocí na faru, kde skladbu začali hned zkoušet. A tak o půlnoční mši 24. prosince 1818 měla svoji premiéru v kostelíku svatého Mikuláše v Oberndorfu píseň Stille Nacht. Farář zpíval tenor a doprovázel na kytaru, varhaník zpíval bas a dětský sbor se zhostil refrénu. Tichá noc vyjadřovala klid i nádheru štědrovečerní noci. Působivá a zároveň jednoduchá melodie se vrila všem do paměti. Naštěstí, protože notový part se nedochoval. Bez ohledu na to, jestli se tato koleda někomu líbí nebo ne, zůstává faktem, že je to nejznámější koleda všech dob, zpívá se po celém světě a její text byl přeložen do více než 300 jazyků a dialektů. Byla napsána z hluboké víry v Boží pomoc a lásku v době, kdy duše lidí potřebovaly pohladit a povzbudit. Její poselství nebylo a není určeno jen malému společenství tenkrát. Toto poselství je nadčasové i pro dnešního člověka, i pro nás, kteří jsme dnes zde. Gruntowne porządki, zakupy, godziny spędzone w kuchni, by przygotować smaczne potrawy dla najbliższych, przystrajanie choinki, przygotowywanie prezentów, świąteczna gorączka, jak co roku, dopadła niemal każdego. Wreszcie nadeszły święta Bożego Narodzenia. Zasiadamy z rodziną do wigilijnego stołu. Opłatek, życzenia, prezenty, wspólne kolędowanie.
obfity posiłek, tradycyjne wigilijne potrawy. Wszyscy są dla siebie mili jak nigdy. Nikt nie chce zepsuć tego wyjątkowego świątecznego nastroju. Pierwszy i drugi dzień świąt, kolejne rodzinne wizyty, wspólne posiłki, dość obfite. Cóż, przecież święta, czas radości, czas odpoczynku w rodzinnym gronie. Święta, święta i po świętach. Wracamy do szarej rzeczywistości. Praca, dom, codzienne problemy, rodzinne kłótnie. Ale bądźmy dobrej myśli. Za rok znów choinka, prezenty i ten cudowny nastrój. I tak co roku, jak w karuzeli. Trochę folkloru, trochę tradycji. Niby to takie normalne, niby nie ma w tym nic złego, bo przecież każdy tak świętuje. Ale czy w tej całej świątecznej zawierusze nie umyka nam najistotniejszy element tych świąt? Zatrzymajmy się na chwilę. Pozwólmy sobie na chwilę refleksji w tym wyjątkowym czasie. Zanim usiądziemy do świątecznego stołu, warto zadać sobie parę pytań i odpowiedzieć na nie. Co właściwie świętujemy? 2000 lat temu wydarzyła się niezwykła rzecz. Bóg w osobie Syna opuścił swój tron w niebie i narodził się jako człowiek, Jezus. Dziś cały świat w ten czy inny sposób na chwilę się zatrzymuje, by uhonorować to wielkie wydarzenie. Jedni czynią to świadomie, inni całkowicie ignorując to, co jest treścią tych świąt. Bez względu jednak na osobisty stosunek każdego człowieka do samego Jezusa, te święta to czas, gdy na nowo chrześcijanie głoszą całemu światu. 2000 lat temu wydarzył się cud. Bóg tak pokochał nas, że osobiście przyszedł na świat. Narodził się Zbawiciel Jezus. I właśnie i dzisiaj jest czas refleksji, czas, by odpowiedzieć sobie na to zasadnicze pytanie. Co dla mnie znaczą te święta godowe? I kim dla mnie jest Jezus? Dzisiaj mały Jezus się narodził. Pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi.
spí, netuší, kdo přišel k nám. Jenom Josef Marie, s nimi já jsem zván. Netuším, že přišel k vám, a vyším na thank you.
Všech tam hodně této noce se vírá.
poslal, že naplní se v něm prorocká ta vidění s dávám pod světem. My vidím, že dítě to králem spasení, králem v něm se zrodila ta naděje i nám. Já věřím a volám do všech stran, to dítě je Pánu Pán. Já věřím a volám do všech stran, to dítě je všech králů král a pán. Já věřím a volám do všech stran, to dítě je Pánu Pán. Já věřím a volám do všech stran, to dítě je všech králů král a pán. Sláva na výsostech Bohu. Za to vše, co jsme již mohli vidět i slyšet. Já můžu dodat. Sláva na výsostech Bohu a za ten plný kostel. To je něco úžasného. Když kostel, který má 1250 míst, se naplní. Sláva na výsostech Bohu ale už jednou v dějinách zaznělo. A to z úst andělů. V Lukášově evangeliu to čteme. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj. Mezi lidem dobrá vůle.
Andělské gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bone voluntatis. Tenhle text, drazí bratři, milé sestry, koluje celým světem v různých verzích a různočteních. A Martin Luther si řekl, že ten, kdo pochopil tento chvalospěv, pochopil všechno. Cože to tedy andělé volají? Zvláště ten pokoj lidem dobré vůle, ten se nám zaryl do paměti, do mysli. Ten máme rádi. Hledání lidí dobré vůle provází celé lidské dějiny. Nic proti tomu, když se najde člověk, který se nenechá zlomit osobním neštěstím. Nic proti tomu, když se sejdou lidé, kteří jsou ochotní mít spolu dobrou vůli, ať se to týká čehokoliv. To je nadmíru dobrá věc. Když se lidé přes všechnu svou rozdílnost rozhodnou být sobě vstříc, to je dobrá vůle. Jenže o toto v Betlémě nešlo. O tomhle anděle nemluví. Ovšem, drazí, mějme dobrou vůli, díky Bohu za ni. Ale nenamlouvejme si, že automaticky jaksi budeme mít ten boží pokoj. A že se to týká nás. Andělé svým gloria přichází do situace, kdy po nějakých lidech dobré vůle není ani vidu, ani slechu. Žel. Jeden mocí pán, který se k moci dostal podivným, nevybíravým způsobem, si vzpomněl, že udělá daňový soupis. Těhotnou ženu žene 100 kilometrů kvůli jednomu podpisu do rodného města. Ta nebohá holka musí přespat v jakési stáji a dítě strčit do krmelce, protože, jak čteme, se pro ně nenašlo místo pod střechou. Ani ti pastýři jim tehdy nepomohli. Ani ti pastýři jim tehdy nedali místo ke spaní, byť se o tomhle mnohde vypráví. Pastýři se dostávají na scénu později. A ani oni ne s dobrou vůli, ale prostě spíše vyděšení, cože se to vůbec děje. Drazí, kde je tady dobrá vůle? Kde je tady jediný člověk, který má dobrou vůli? Jestli někdo v tomto textu onu dobrou vůli má, pak je to sám Pán Bůh, nikdo jiný. Pán Bůh má s lidmi dobrou vůli. Proto ekumenický překlad překládá raději, takže to opisuje jinými slovy a napíše: Bůh má v nich zalíbení. Aby bylo jasné, kdože to je ten konatel děje, kdože je ten prapůvodce dobré vůle, kdože má tu dobrou vůli, kdože to chce spasit svět. Ano, Pán Bůh má dobrou vůli s námi. Je to moc důležité si to uvědomit, drazí, že pro anděly tehdy v tom Betlémě všichni lidé vlastně vyšli na jedno a na stejno. Jeden jako druhý. Žádný z nich neměl dobrou vůli s druhým člověkem. Ale se všemi lidmi měl dobrou vůli Pán Bůh. Protože on má v každém z nás zalíbení. On každého z nás má rád. On každého z nás miluje. Ať jsme jacikoli. Lidi dobré vůle bych se nějak zdráhal dělit. Kdybychom zůstali pouze u té dobré vůle, pak bychom sami sklouzli do nebezpečí, že budeme lidi dělit na ty, kteří mají dobrou vůli, a lidi, kteří dobrou vůli nemají. A co my víme? Možná i mají tu dobrou vůli, ale okolnosti je tak přitlačily, že tu dobrou vůli prostě neprojevili a rezignovali kvůli něčeho. Takže to nezůstane jen na těch lidech dobré vůle. U nikoho dnes, v dnešním světě, drazí, nevidíme, že by měl nějaké dobré vůle na zbyt a na rozdávání. Tu dobrou vůli
je po mém soudu třeba importovat. Importovat zvnějšku. A to je právě ten citát, který jsem přečetl a ke kterému se vracím. Začal jsem sice odzadu, ale to proto, abyste to pochopili. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj. Lidem dobrá vůle. Sláva na výsostech Bohu. Tento pokoj, tento boží šalom, tento boží pokoj se přelévá z nebe na zem v Ježíši Kristu. Z nebeské výsosti, kde už ten pokoj byl, přichází k nám. Ano, Pán Bůh počítá s tím, že to s našimi mezilidskými vztahy a životy je všelijaké. Ale zvěst andělského poselství v betlémské pastvině je, že do toho našeho lidského nepokoje a někdy i nezdaru Bůh chce vstoupit. Protože nás má prostě rád. Protože prostě má dobrou vůli se světem. Má v nás zalíbení. Chce nám nechat zažít to, co on sám zažívá ve své slávě. Tam, kde ta boží sláva naplňuje všechny, kteří obklopují beránka božího, on říká, pojďte, prožijte něco z této nebeské dokonalosti, protože ona může naplnit i váš život. Takže vážení, boží slovo nás dnes povzbuzuje. Slova písma o tom, že slovo boží se stalo tělem v Ježíši Kristu, nám ukazují, že i to naše lidské snažení má v božích očích cenu. Zároveň nás ale vyzývá, abychom se nespokojili jen s tím naším lidským snažením pozemským, ale abychom šli dál, abychom také chtěli mít podíl na té božské věčnosti. Ano, nejen, že Bůh chce s námi sdílet naši lidskou pomývost, proto přišel v Ježíši Kristu zde na zem, ale nabízí nám také, abychom my mohli mít účast na té jeho božské slávě, božské věčnosti. A to je na tomto nejvíce úžasné. Proto se stupuje dolů, aby si ho užili i lidé. Proto se narodil v Betlémě, aby zachránil každého člověka. A proto se také musí narodit kde? No v našem srdci. Abychom mohli mít podíl na té boží věčnosti. Pěkně to kdysi ujal Adam Mickiewicz, spisovatel polský, který řekl, Kristus narodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada, jeśli nie narodził się w tobie. Ewangelista Jan nám to jasně a srozumitelně říká, jak na to, abychom si té boží věčnosti užili. Čtu, těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. Bratře, sestro, jsi božím dítětem. Neptejme se letos o Vánocích, co se stalo. Vždy to víme. Ptejme se radši, k čemu nás Bůh zve. K čemu nás Bůh vybízí. Čeho se můžeme sami stát součástí, pokud jen budeme chtít. Do naší všednodenní trapnosti, drazí, vstoupil Bůh, abychom pochopili, že všechno to, co prožíváme, se může stát součástí spásy. Součástí dějin spásy. Všechno to, co prožíváme, můžeme nabídnout Pánu Bohu. Nikdy to není příjemné, co prožíváme. Ale to všechno můžeme nabídnout Pánu Bohu, aby on do toho vstoupil. Aby i on do toho vstoupil. Každá naše všednodennost je součástí dějin spásy. Jde v ní o naše duše, o duše našich blízkých. Jde v ní o věčnost a o věčnou spásu. Možná se nezapíšeme do historie, jako se zapsal císař Augustus, ale to nevadí. Drazí, pokud se Kristus nenarodí jen v betlémském chlévě, ale také v našem srdci a my svůj život nasměrujeme na něj, zacílíme na jeho boží věčnost, pak výměnou za to získáme život věčný. A to vám, moji milí, ze srdce přeji vám i samému sobě život věčný. Stejně tak, jako vám přeji požehnané Vánoce a boží blízkost v novém roce. Ať Bůh do něj vstupuje každodenně. Amen.
Když byla Alžběta v 6. měsíci, poslal Bůh anděla Gabriela do galilejského města jménem Nazaret k panně zasnoubené muži jménem Josef z domu Davidova. Ta panna se jmenovala Marie. Když k ní přišel, řekl: Zdravím tě, milostí obdářená, Hospodin s tebou. Ta slova jí rozrušila, co to bylo za pozdrav, přemýšlela. Anděl jí řekl: Neboj se, Marie, vždyť si nalezla milost u Boha. Hle, počneš, porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký, bude nazýván synem Nejvyššího a Hospodin, náš Bůh, mu dá trůn jeho otce Davida. Bude navěky královat nad domem Jákobovým a jeho králování bude bez konce. Vydal Cezar Augustus nařízení, aby v celé říši proběhlo sčítání lidu. Toto sčítání proběhlo předtím, než se Quirinius stal správcem Syrie. Všichni se tedy šli dát zapsat, každý do svého města. I Josef z Galileje se vydal z města Nazaret do Judska, do města Davidova, zvaného Betlém, protože byl z domu a rodu Davidova, aby se nechal zapsat se svou snoubenkou Marií, která byla těhotná. Thank you.
splnil čas porodu a porodila svého prvorozeného syna, zavinula ho do plenek a položila do jeslí, protože v hostinci pro ně nebylo místo. Kteří pobývali pod širým nebem a drželi noční hlídky u svého stada. Yeah.
A s tím andělem se hned objevilo množství nebeských zástupů, takto chválících Boha. Odešli do nebe, pastýři si řekli: pojďme do Betléma, podíváme se, jak se stalo, co nám Hospodin oznámil. Pospíšili si tedy, a když přišli, nalezí Marii, Josefa i děťátko ležící v jeslích. Po to, co ho uviděli, začali rozhlašovat, co jim bylo o tom dítěti řečeno, a všichni, kdo to slyšeli, žasli nad tím, co jim pastýři říkali. Marie ta slova uchovávala a zvažovala ve svém srdci. A ti pastýři při návratu oslavovali a chválili Boha, že slyšeli a viděli všechno tak, jak jim bylo řečeno. Thank you.
za dnu krále Heroda. Tehdy do Jeruzaléma přišli mudrcové z východu, ptali se: kde je ten narozený židovský král? Spatřili jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit.
Hvězda, kterou viděli na východě, je předcházela, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když tu hvězdu spatřili, zmocnila se jich nesmírná radost. Vešli do domu a když tam uviděli dítě s jeho matkou Marií, padli na kolena a klanili se mu. Otevřeli se poklady a obětovali mu dary, zlato, kadidlo a mrhu. Oh,
Ojcze, w imieniu Jezusa, dziękujemy Tobie, że przeszedłeś drogę od Betlejem przez Golgotę aż do pustego grobu, aby każdy z nas mógł wyruszyć za Tobą. Dziękujemy Tobie, że możemy zebrani tutaj jako Twoje dzieci uwielbiać Ciebie w naszych sercach, wywyższać Twoje imię. Dziękujemy Tobie za wolność w naszym kraju, za wolność w naszych sercach, za dostępność zbawienia i Tobie i tylko Tobie niech za wszystko będzie chwała. Błogosław wszystkie rodziny, braci, siostry, gości, tych, którzy tutaj dzisiaj byli, którzy śpiewali, grali, słuchali. Błogosław ich, prowadź do ich domów, niech będą siewcami Twojego pokoju i zbawienia. W imieniu Pana naszego Jezusa. Amen.